Ani ve čtvrtek nesmí chybět Očko News, takže tady jsou. České kapely zahrají proti konci světa. Rihanna je single a One Direction prodali další milion CDček. Zítra je ten údajný konec světa, na který ale nevěříme ani my a ani český kapely, který dnes pořádají v Praze, Brně a Ostravě koncerty proti konci světa. V Praze spolu s kapelou The Tap Tap zahrají například Support Lesbians. Jejich příznivci tak budou mít jednu z posledních příležitostí užít si kapelu naživo, ještě před ohlášeným rozchodem. V Brně zas můžete slyšet Mandraže nebo Tata Boys. Monkey Business se pro dnešek nečekaně taky inspirovali koncem světa a přichystali svůj tradiční předvánoční koncert v Lucerně. Vystoupení s názvem Matka nemá východisko bude řešit den před údajným koncem světa několik zásadních otázek, jako například jak vyzrát na hemeroidy nebo jak vyvěštit budoucnost z Pexesa. Monkey Business si na to pozvali ještě posily Lenku Dusilovou a Vlastu Rédla. Rihannin osobní život je jako na houpačce. Ještě včera si plánovala, jak stráví s Chrisem Brownem Vánoce na Barbadosu a dneska už prohlašuje, že je mezi nimi konec. Nesnad, že by ho přestala milovat, ale zjistila, že se její miláček pořád vídá s modelkou, se kterou dřív chodil. Na Twitter pak Rihanna napsala drsnej vzkaz, měj se hajzle, a následně si postěžovala, že bejt single je na nic. Kluci z One Direction si můžou gratulovat. Obě jejich vydané desky už překročily magickou hranici milionu prodaných kopií. Povedlo se to jak albu Up All Night, tak Take Me Home. Kromě toho jsou One Direction v současné době nejprodávanějším zahraničním interpretem v Česku. Jo, když se daří, tak se daří. Slavná halovka Sensation dorazí i příští rok do Česka. 25. května se v pražské O2 aréně rozjede show plná akrobatů, tanečníků a pyrotechniky. Vstupenky už jsou v prodeji a z každého lupenu poputuje část na konto nadace Dance for Life, která bojuje proti AIDS. Strhující filmovou podívanou ve 3D nabídne nový snímek Pí a jeho život. Právě dneska vstupuje na plátna českých kin.